Ahoj, tady je Jane a dneska budeme pokračovat v dobrodružství ve hře Persona 5 Royal. Enjoy! Tak, pátek 13. to zní dobře. Tak, může začít váš test? Vyjmenuj knihu, která definovala male factor. Což je... Cože? Ty vole, co to je? Archetyp charakteru odkazuje... Jo, který archetyp charakteru odkazuje na svůdnou ženu, záhadnou. Jo, to byla ta femme fatale. Dobře, tak technicky možná máme jednu chybu. Trošku nám klesá popularita. Od té doby, co se staly určité věci, mnoho z vás vyjadřovalo obavy, které nemůžu dále ignorovat. Věříme, že mentální zdraví našeho studentstva je strašně důležité, takže jsme získali služby terapeuta. Na pódium přivítáme doktora. Fešák. Rád vás poznávám. Má sexy hlas? Jmenuji se Takuto Maruki. Děkuji za přivítání ve vaší škole. Nemusíte být ke mně úplně formální. Jsem tu kvůli každému, kdo má zájem. Můžete mi říkat, doktore, pokud vám to pomůže cítit se víc v pohodě. Ale bohužel vám nepomůžu s finančními problémy. Děkuji, doktore Maruki. Ještě. まさかうちの学校がメンタルケアとか言い出すなんてな。Napadlo by vás, že tahle škola, tohle místo se bude někdy opravdu zajímat o mentální zdraví? ニュースにもなってるし、コーチはまずいって思ったんじゃない？No, naše škola to dotáhla až do celostátních novin. Možná si uvědomili, že to vypadá ještě hůř, když pro nás nic nedělají. Ska, なんだっけ？名前。A tenhle ten doktor, jakže se jmenuje? Maruki sensei. Komi tokoro mansai sugi ja ne? Nebyl to prostě jenom clown na tom pódiu? Hontou ni counseling dekin no? Myslíte, že bude fakt dobrý? Ryuji. Doumo. Ahoj, vítám. Sakamoto-kun ni Takamaki-san da yo ne? Sore ni kimi. Ah,
To musíte být ve tři. Nande namae shitte en suka? A odkud víte naše jména? Kamoshida sensei to sono... Byl jsem informován určitými studenty před mým nástupem. Iroiro atta seito no nanninka wa mae motte kikasete moratte ta kara. No, někteří měli předchozí interakce s Kamoshidou. Tenkou souso, taihen datta ne. Pro tebe to muselo být obzvlášť těžké, po tom, co jsi sem zrovna se přestěhoval. Jo, to bylo. Hontouni sou omou yo. Tomu dost věřím. Suka, orera ni nanka yo suka? A co od nás potřebujete? Ah, sou datta. Ale bych zapomněl. Sakki shukai demo itta kedo, kimi tachi counselingu ni kyoumi atta li suru kana? Nabídl jsem své služby studentstvu už dřív a měli byste vy tři zájem? Věcni nejske to. Vlastně ani ne. Já, je ja nakute. Proč vás to překvapuje? Omotta yori chokkyu de kotovarareta kara sa. OK. A, demo ima nara okashi mo aru yo. Ale pokud se zastavíte v mé kanceláři, mám pro vás svačinu zdarma. Co všechno, co sníte? Bylo by skvělé. Je tady toho pořád hodně. Co na to říkáte? Nejsme malé děti, anebo řekněte mi víc o těch sušenkách. No, tak dobře. Jitsuha Kamoshida-sensei no koto de kankeisei no tsuyoi seito wa kanarazu counseling suru you ni iwarete ne. Dobře, abych byl upřímný. Bylo mi výslovně nařízeno, abych poskytl služby studentům, kteří byli zapojeni do problémů s Kamoshidou. Ichio gakkou ga kara no kizukai nan da kedo. Je to v zájmech školy. A jejich studentů. Kizukai ne. Zájmech školy, ha? Ikinari mizu shirazu no boku to hanasette iwarete mo komaru no wa wakaru yo. Já rozumím tomu, že i po vás, abyste byli upřímní k absolutnímu cizinci, jako jsem já, je dost těžké. Kouyu no kyousei de yattemo iimi nai shi. Sekkaku nara kimi tachi ni mo nanika meritto ga. A tím, že to bude povinné, to nebude o dost lepší. Může se to otočit do dost blbý zkušenosti. Sou da. Counselingu ni kite kuretara kawari ni mental treningu oshieru yo. Pokud se zúčastníte mých sezení, naučím vás různé způsoby, jak zlepšit svou mentální schopnost. Testo mae no shūchūryoku no agekata toka. Deito no toki ni kinchō shinai hōhō toka sa. Jako, jak zlepšit koncentraci před zkouškami, nebýt nervózní na rande. Dou kana? Jak vám to zní? Dou kana tte. Mentální trénink. Pokud to dobře využiju, můžu tím pomoct fantomům. Ima nara okashi mo. A pořád jsou tady ty sušenky. Ja, okashi wa mou ii tsuno. A už s tím přestaňte. Na. Omae dou suru? A myslím, že malý pokec nám neuškodí. Má, uke ne, nara uke ne, de mendou na koto ni nari sou da shi na. A myslím, že by pro nás byl větší problém, kdyby jsme tam nešli. Sou da ne. To asi jo. Hontou kai? Sore ja, torihiki seiritsu tte kanji ka na. OK, takže jsme domluveni. Boku wa hoken ni iru kara, tsugou no ii toki ni demo kite yo. Budu v kanceláři zdravotní sestry. Přijďte, kdykoliv se vám to bude hodit. Já ore ra wa kore de. Tak jo, už jdeme. Mata ne. Vidíme se později. Arigato. Counselingu ukeru ki ni natte kurete. A díky, že jste to vzali v potaz. Bun, kimi no chikara ni naranai to ne. Pokusím se pro vás udělat to nejlepší. Já jsem si říkala, že z něj bude nový spojenec. Tada no koukousei ni kore dake no ootachimari ga dekiru to wa omoenai.
Je těžké věřit, že běžný středoškolský student by mohl být tak skvělý grandiozních v loupačkách. Potřeboval by srdce z oceli, bez vnějších vlivů a připravené jednat bez zaváhání. Musí to být někdo, kdo pomohl posílit váš mentální stav. Je to někdo, koho znáte? Řekni mi jeho jméno. Tak. Wareva Nanji. A máme tu nový slib. Na křídlech rebelie, které zlomí pouta, nám sem přichází counselor. Ale upřímně, já si nejsem jistá, kdo by to měl být? V rámci Velké Arkány. Co tě zdrželo, kámo? A omlouvám se, že jsem tě zdržel. Tak jo, uklidněte se. Tak. A vzhledem k tomu, co vám bylo předtím nabídnuto, konzultace budou dostupné od dnešního odpoledne v kanceláři zdravotní sestry. Doktor Maruki. Doktor Maruki tady bude jenom do listopadu, takže si s ním promluvte co nejdřív, to bude potřeba. Pro většinu z vás je to vaše volba, jestli za ní půjdete, ale bylo tady několik studentů, se kterými bych ráda mluvila. Školní rozhodnutí je takové, že návštěva doktora Marukiho bude povinné pro některé studenty. Tak co, půjdete do toho? Co, myslíš to sezení? Vypadá to, že jsme do toho stejně natlačeni. Řekl jsem Marukim, že půjdu, ale nevím, jestli se mi ten nápad líbí. Jo, půjdeme do toho. Jo. Možná lepší na sebe nepřitahovat víc pozornosti. Možná, že to půjdu zkusit už dneska. Takže sezení, jo. Lady Anne má pravdu. Měli bychom ho navštívit, takže nepřitáhneme více pozornosti. Hi. Ne, že bychom dostali jinou možnost. Jako třeba přijít sem sami. Irasshai. A, vítej, jsi tady. Kvůli sezení? Jo, je špatný čas? Ale vůbec. Čas je vždycky dobrý. Pokud ovšem zrovna neposlouchám jiného studenta. Jsem rád, že jsi tady. A dala bys si svačinku? Tak jo, můžeme začít? Nejdřív se uvolni. Jsem tady, abych poslouchal, cokoliv mi budeš chtít říct. Hi. Já mám vlastně jenom jednu věc. Jo, to dává smysl. Ale
nemusíš samu sebe nutit, aby se mnou mluvila. Můžeš si jenom vzít pár sušenek a zase jít, pokud bys chtěla. Haha. Ne, ne, to je v pořádku. Já vím, že o tom potřebuji s někým mluvit. Pokud jste ochotný poslouchat hodně dlouhý příběh, to teda jsem. Vem si všechen čas, který potřebuješ. O, to je fakt děsné tohle někomu udělat. Jo, to je proč jsem s ním šla. Kvůli Shiho. A? Na začátku myslela jsem, že Kamoshida čelí stejnému osudu jako to, čím si procházela Shiho, ale později jsem si uvědomila, že to tak nebylo. Pokud si on sám vzal vlastní život, pokud on by si vzal svůj vlastní život, stejně by to neodčinilo trápení, kterým si prošla Shiho. Vlastně by mu to jenom poskytlo snadný únik. Myslíš? Myslím, že jsi opravdu moudrá. A asi jste to pochopil špatně. Ani ne. V podstatě myslím, že jsi moudřejší, než jsem byl já ve tvém věku. Nebyl jsem ani zdaleka tak vyspělý, jako jsi teď ty. Myslím, že jsem neudělala nic až tak zvláštního. Kdybych se neprošla svým vlastním peklem, asi bych taky nebyla takhle vyspělá. A co tě trápí právě teď? V tuto chvíli doufám, že se Shiho uzdraví rychle. Obě jsme hodně trpěli a já bych se chtěla vrátit k tomu, jak jsme se spolu bavili a smáli, tak jak jsme byli zvyklé. Nemůžeš změnit minulost, ale můžeš držet hlavu zvednutou a jít stále vpřed. Jo, to mi zní správně. Myslím, že by bylo lepší, kdyby se nic z toho nestalo, ale jo, s tím souhlasím. Ale je nemožné vymazat každou tragédii z historie. Jo. Každý by byl o tolik šťastnější, kdybychom to mohli udělat. A vypadá to, že jsme přestali sledovat čas. Měli bychom to tady zabalit. Děkuju, že jsi za mnou přišla. Ne, já děkuju vám. Cítím se o hodně lépe. A hodně mi toho spadlo. Velký balvan. Rád slyším. Zasloužíš si to. Zastav se kdykoliv znovu. Tak jo, byla jsem na tom sezení. Měl bys tam brzo taky zajít, Jamesy. Jak to šlo? Nebylo to tak těžké, jak jsem čekala. Prostě bys tam měla zajít a zkusit to. S doktorem Marukim se mluví s nás, než by si mohl myslet. Tak jo, uvidíme se zítra. Tenhle je super speciální. Ještě to není nikde ani na fóru. Každopádně pamatuješ si a toho Daisukeho, Takanashiho, kterého jste změnili předtím?
No, ukázalo se, že někdo jiný tahal za nitky po celou tu dobu. A Takanashi neměl jinou možnost, než poslouchat toho týpka, který mu říkal, co má dělat. Ale teda požadovat po někom, aby terorizoval jiný lidi, je dost na hovno. Jo, to je strašný. Fakt, totálně neakceptovatelný. Tahle osoba musí být někdo z naší školy. Měl by se podívat kolem. A já mezi tím taky udělám trochu nějakého výzkumu. Pokud máme jít po tom cíli, potřebujeme jméno. Takže musíme vyšetřovat ve škole. Ahoj. Taky jsi přišel se zpovídat? Jo. Doktor Maruki, za kterým Marukim se dobře povídá. Vlastně už se s ním vídám nějakou dobu, ještě předtím, než přišel na Shujin. Ore? Nevěděl jsem, že vy dva se znáte. Tak jo, můžeme začít. Irasshai. Tak, díky, že jsi přišel. Máme dohodu. Dobře, postarám se o to, aby ti to za to stálo. Naruhodo. Děkuji, že jsi mě uvedl do situace. Škola mi dala nějaké informace o okolnostech, kvůli kterým jsi sem přišel. To je v minulosti. Ty sám sebe si donutil přijmout všechno, co se stalo? To nezní úplně dobře. Ano, ne? Ale když jsi mi řekl víc o sobě, něco jsem si uvědomil. Vypadá to, že jsi schopný dobře pracovat se svým vnitřním světem, tak aby spolupracoval s tím vnějším. A to je dost zajímavé. Dokonce i většina dospělých tohodle není schopná. Tak bych to řekl. Víš, jak má každý nějakou vnitřní realitu? Nějakou koncepci sebe samých? Tatojeba. Jako, že chtějí být příkladným studentem, nebo chtějí být milováni, spoléhají na, nebo aby se na ně spoléhalo, dalo spolehnout. Takovou tu věc. Ale tady ta idealizovaná realita a ta skutečná jsou často rozdílné. A ta mezera mezi nima je zodpovědná za hodně bolesti. Ne každý může být skvělý ve zkouškách. A ne každý může být hrdina, jak by si přál být. A ty jsi prošel už tak moc. Tolik utrpení, to změní lidi na temná místa. Tadatada, bolestivá realita. Možná je to trochu divný, to slyšet od týpka, kterýho si právě poznal. Ale zní to správně. Tak, tohle nám trvalo trochu díl, než jsem předpokládal. Ne. Mám vlastně ještě jeden požadavek, nevadí? Bokva ne. Dělám určitý výzkum vedle mých povinností jako zpovědníka.
není to úplně jako sezení, spíš jako typ psychologického postupu. Je to projekt, abychom se naučili více o lidských metamorfických srdcích. Co si myslí, jak cítí? Pokud se s tím dostanu dost daleko, myslím, že budu schopný pomoct mnoha lidem. A co? Promiň. Myslím, to, o co mi jde, rád bych ti požádal o pomoc s tímto výzkumem. Všechno, co bys měl dělat, je poslouchat mé teorie a říct mi, jestli tě k tomu něco napadne. Nějaké nápady, nebo co by se mohlo realizovat. Jakýkoliv čas je pro mě dobrý, můžu se přizpůsobit tvému rozvrhu. A mám tady spoustu sušenek. Můžeš je mít všechny. Ale proč já? Abych byl upřímný, já občas narazím na zeď, co se týče mého výzkumu. Pracoval jsem na tom sám, ale někdy druhý názor z jiné perspektivy, jako je ta tvoje, mě může fakt postrčit vpřed. A nemusíš mít obavu. Slíbil jsem, že se ti za to odvděčím. Možná bych tě mohl naučit pár tipů pro mentální trénink. Vím toho hodně o tomto předmětu. Myslím, že bych mohl uvařit nějaký speciální režim přímo pro tebe. Pokud si tomu oddán, myslím, že z tebe dokážu vytáhnout plný potenciál. Arigato. OK, tak to je naše druhá dohoda. Tak a rovnou si teda tadyhle kancelora posouváme na druhou úroveň. Yes. Souda. Bylo by pro tebe v pohodě, kdybychom si vyměnili kontakt? Dám ti vědět, když budu mít čas, nebo když pro tebe budu mít něco zajímavého. Sáte. Díky Marukyho mentálnímu tréninku se má mysl cítí silnější. Takže se mi zvedlo množství many, nebo jak se tomu tady říká. Děkuji za tvou pomoc dneska. Vidíme se někdy ve škole. Jare. Vypadá to, že jsi strávil hodně času mluvením s Marukym. Dívej se, jak je pozdě. Pokud si myslíš, že to má cenu, měli bychom to občas zopáknout. A teď by ses měl vyspat. Zítra je poslední den zkoušek. Jajaj, co si na nás zase vymyslí?